Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, vítám vás na slavnostní promoci absolventů bakalářského studia Fakulty tělesné výchovy a sportu Univerzity Karlovy ve studijních programech Tělesná výchova a sport se zaměřením na vzdělávání v prezenční a kombinované formě a naprosto unikátní příležitosti absolventa máme i ve studijním programu Tělesná výchova a sport se zaměřením na vzdělávání ve sdruženém studiu s geologií zaměřenou na vzdělávání. Dnešní promoce se zúčastní jeho magnificence prorektor Univerzity Karlovy, docent dr. Jan Polák, PhD, spektábilis proděkan Fakulty tělesné výchovy a sportu, magistr Vladimír Hojka, PhD, honorábilis promotor, docent dr. Jan Šíma, PhD a další členové akademického sboru fakulty. Studentky a studenti, za několik minut vám budou předány bakalářské diplomy. Promujete na nejstarší středoevropské univerzitě, založené roku 1348 Karlem IV. Fakulta tělesné výchovy a sportu patří k těm mladším fakultám univerzity a již od svého počátku se zaměřuje na přípravu učitelů tělesné výchovy. V dnešní době role učitele tělesné výchovy je především o tom přilákat děti k pohybu a již v raném věku u nich pěstovat lásku k pohybu a aktivně tím bojovat v rámci prevence proti vzniku civilizačních onemocnění, které často vznikají v důsledku hypokineze. Dnešním dnem dovršujete studium ve tříletém bakalářském studijním programu. Jehož absolvováním se vám otevírají dveře jednak k uplatnění ve školství, ale i k možnosti pokračovat v navazujícím magisterském studiu. Během studia jste se nevyhnuli setkání s mnoha výzvami, překážkami. Možná jste někdy pocítili pochybnosti o svých schopnostech nebo významu vysokoškolského vzdělávání v konfrontaci s každodenní realitou. Museli jste vykazovat odolnost, píly a někteří i znovu nacházet motivaci pro zdárné dokončení vašeho studia. Odměnou za vaši vytrvalost a píly není pouze titul bakaláře, který dnes získáváte, ale během svého studia jste nabyli široké spektrum zkušeností, dovedností, profesních kompetencí, které vás vybavují pro vaše budoucí povolání. Nad rámec uvedeného jste získali i bohaté osobní prožitky a navázali cenná nová přátelství. Však možná tu nejdůležitější odměnou, kterou jste během bakalářského studia získali, je svoboda. Svoboda, která vám umožňuje kriticky myslet a správně se rozhodovat. Dává vám prostor pro tvořivé myšlení a možnost pracovat s pocitem odpovědnosti. Získané zkušenosti tak nejsou pouze pro vás, ale jsou nástrojem, který vám umožňuje vstoupit do světa s jasnějším pohledem a se schopností aktivně se podílet na tvorbě své budoucnosti. Společně se svými blízkými teď zažíváte pocity hrdosti, radosti, štěstí, uspokojení, které jsou spojené se završením dlouholetého úsilí a vedly ke zdárnému ukončení bakalářského studia. Já vám přeji, abyste si tyto příjemné pocity dokázali uchovat co nejdéle, aby se staly neutuchajícím zdrojem energie a síly pro všední dny. Obdržíte diplom absolventa Univerzity Karlovy, který je celosvětově respektován. Titul bakaláře neberte pouze jako ozdobu svého jména, ale považujte jej za trvalý závazek vůči vaší alma mater a vůči oboru, který budete v budoucnu svým chováním reprezentovat. Pevně věřím, že naší fakultě zůstanete věrní a již pokračujete nebo se chystáte pokračovat v navazujícím magisterském studiu.
Vaše magnificence, pane prorektore, dovolte mi nyní, abych vám naše absolventky a absolventy představil. Brandejsová Adéla, Čechová Karolína, Čepelová Karolína, Čikotová Eliška, Dvořák Lukáš, Houda Tomáš, Houšková Bára, Hyklová Hana, Jelínková Leontýna, Jenková Martina, Kajnová Kateřina, Klejna Martin, Kopecká Veselá Věra, Kounovský David, Koza Vít, Kuchařová Rozálie, Mareš Daniel, Maršík Aleš, Pejšová Kristýna, Feferová Zuzana, Průchová Kateřina, Růžičková Kristýna, Simrlová Nela, Svoboda Jaroslav, Schindler Jeremy, Tesařová Antonie, Vik Matěj, Vomáčková Veronika, Vrabec Ondřej a Zmeková Eliška. Vaše magnificence, jmenované studentky a studenti splnili všechny podmínky pro udělení titulu bakalář, proto vás prosím o udělení svolení k promoci. Spectabilis, pane proděkane, s opravdovým potěšením jsem si vyslechl vaše slova, která potvrdila, že zde přítomné studentky a studenti Fakulty tělesné výchovy a sportu Univerzity Karlovy splnili všechny podmínky, které jsou předepsány k tomu, aby jim mohl být udělen titul bakalář. Milerád proto vyhovuji vaší žádosti a ze své akademické pravomoci k tomu dávám souhlas, vyjádřený krátkou latinskou větou nihil obstat. Vás pak, honorábilis promotore, žádám, abyste přečetl promoční sponzy, přijal od absolventek a absolventů promoční slib a následně jim předal diplomy. Magnificence, spectabilis, honorabiles, domini, scholares, clarissimi. Examinibusque ad eurum consequi student, doctrinam explorandam lege constituta sum, laude superatis nos adistis desiderantes, vos eo honore in hac solemni concessu ornaremus. Prius autem fides est tanda, vos tales semper futuros, quales vos esse iubet universitatis, cuius membris hac dignitate adepta ad numerandi estis. Et nos vos fore speramus. Spondebitis egitum. Primum vos huius universitatis in qua bacalari gradum ascenderitis piam perpetuum memoriam habituros eisceres et rationes quod poteritis adiuturos. Deim honorem eum quem in vos collaturus sum integrum in columemque servaturos postremo predunciam erudimque vestram a facultate preceptam facultatis universitatisque iussa sequentes humani generis iusui tantum atque hominum bono adhibuturos. Ergo, ego promotor, rite constitutus volta dextra data, probans vos ex decreto ordinis mei bacalarius creo, creatos renuncio omniac bacalariura ac privilegia in vos confero.
in huius rei fidem hec diplomata universitatis Carolinae sigillo firmata vobis in manu stradum. A nyní vyzývám zástupkyni studentů, aby přednesla absolventský projev. Vaše magnificence, pane prorektore, spectabilis, pane proděkane, honorabilis, pane promotére, honorabilis učitelé, drazí rodiče, prarodiče, milí přátelé a vážení hosté. Dovolte mi prosím teď pronést pár slov za nás všechny, co jsme tímto dnem uzavřeli jednu důležitou kapitolu našich životů, tedy alespoň po stránce akademické. Ať už se dále chystáme v tomto neúprosném boji za písmenky před či za jmény pokračovat či nikoli, ráda bych teď alespoň z části zrekapitulovala, proč zde vlastně dnes jsme a co z tohoto důležitého okamžiku plyne. Každý jeden z nás, nově diplomovaných, jsme nehledě na dobu, jakou nám toto studio zabralo, dokázali nejen sami sobě, ale i našemu okolí, že na to máme. Nestojíme zde proto, že bychom snad byli nejrychlejší na atleťáku nebo nejchytřejší v hodinách biochemie. Ne, jsme zde především proto, že ač naše cesta studiem nebyla vždy hladká, dokázali jsme se kousnout a překonat nejen těch pár překážek na víceboji, ale i všechny ostatní nástrahy bakalářského studia. Tato často trnitá cesta z nás udělala to, kým dnes jsme. Dala nám nový drive, přátelé, motivaci, inspiraci, znalosti a hlavně spoustu překrásných zážitků. Těch pár let nás svým způsobem změnilo. Každý si párkrát sáhl na dno, a to nejen v tyršáku. A ať už jsme slaňovali skály, či balancovali nad nežárkou, poměřovali své síly ve víceboji, nebo lokali vodu v Trojském kanále. Lámali si hlavu nad správnou technikou pluhu, či snad překonávali nástrahy testů s otevřenými otázkami. Je vlastně až paradoxní, že všechno to, co jsme společně prožili, dnes každý z nás drží v ruce v jednom tubusu. Celá naše cesta bakalářským studiem v jedné malé schránce. Právě cesta nás ale naučila trpělivosti a zodpovědnosti. Probudila v nás dobrodruhy i vědce a především otevřela nové příležitosti. Ne vždy byla tato cesta jednoduchá, avšak, jak se říká, zážitek nemusí být pozitivní, hlavně když je silný. A právě ty silné zážitky nás posouvaly dál. Naší odměnou tak nejsou jen ta 2 písmenka, která nám teď budou dekorovat jména, ale především schopnosti a dovednosti získané při překonávání limitů, o nichž jsme před nástupem na FTVS ani netušili. Ať už byla cílová rovinka jakkoliv daleko a vidina postupu do další etapy studia v nedohlednu, pokaždé zde byl někdo, kdo nám podal pomocnou ruku. Někdo, kdo nás postrčil v té vysněné cílové rovince. Někdo, kdo nám ukázal správný azimut. A to jste byli všichni vy, naši rodiče, kamarádi, spolužáci a především učitelé. To právě vy jste nás vytáhli nahoru, když nám vlastní síly nestačily a právě proto vám teď patří naše největší díky. Závěrem bych ráda všem absolventům popřála mnoho štěstí, ať už v dalším akademickém studiu nebo mimo něj. Doufám, že si budeme všichni i nadále plnit své sny a bořit limity nejen ve sportu, ale i v osobním životě. Děkuji za pozornost.